krásnej tops, jak jinak než krásnej. Nože tops jsou z pravidla velice pěkný. Kousky pouzdra. Velice příjemný pracovní nůž se širokou čepelí. Čím dál častěji se tops tradiční to výrobce z uhlíkatých ocelí z 1095 a 51 60, myslím, že i 1080 používali, tak čím dál víc používá nerezovku 154 cm. Myslím, že to není vůbec na škodu. Je to výborná ocel. A tenhle nůž při šířce čepele je určitě vhodný pro kuchyňské použití, myslím v tábornické kuchyni, ale on by se určitě užil i v normální kuchyni pro nějakého drsného chlapa, který nechce mít nějaký zženštilý keramický pižlátka, tak si může klidně v kuchyni používat tenhle ten tops. To je velice stylový.